Dobrý den, jmenuji se Josef Bočan a ve společnosti Ekonomické stavby pracuji na pozici manažera stavby. Tento týden vás provedu několika stavbami, kde společně provedeme kontrolu jednotlivých etap výstavby. Tak pojďme na to! První dnešní prohlídka je v obci Doubravčice, kde bylo dokončeno zdění prvního nadzemního podlaží. Při kontrole byl kladen důraz na kolmost a rovinnost ploch, vazbu prvků zdiva a stykové spáry. Zkontrolováno bylo též správné uložení překladů a jejich protikorozní opatření. Byla provedena vizuální kontrola pro armování věnce žebírkovou ocelí před jeho vlastní betonáží. Další kontrola stavby rodinného domu bude dnes provedena v Rychnově u Jablonce nad Nisou, kde byly vyhotoveny hydroizolace podlah prvního nadzemního podlaží. Dále se provádí montáž svislé nosné konstrukce z porobetonových tvarovek Itong. Při kontrole bude kladen důraz na přesnost zděných stěn. Rozměry budou porovnány s projektovou dokumentací. Další naše zastávka je na stavbě bungalovu v obci Svojetice. Stavba je v tomto případě řešena jako dvojdům. Zde provádíme rozměrovou kontrolu základové spáry. Dále provedeme kontrolu zdravotně technických instalací. Po provedené rozměrové kontrole bylo dáno svolení z betonáží základové spáry Dltonem dle projektové dokumentace. A jsme opět v Rychnově u Jablonce nad Nisou, kde nám stavba pokročila do fáze montáže vodorovných konstrukcí a vyzdívání příček. Byla provedena kontrola uložení překladů nad stavebními otvory a byl kladen důraz na dodržení technologického postupu při pokládce stropní konstrukce. Práce nám pokročily i ve Svojeticích, kde máme po týdnu vyhotovenou základovou desku z bednicích dílců BD30, vystuženou karysítí a betonářskou ocelí. Vlastní deska byla zateplena extrudovaným polystyrénem.
na zhutněný štěrkopískový podsyp frakce 1632 v tloušťce 150 mm bude provedena betonáž betonem třídy C1620. No a to by bylo pro tento týden vše. Budu se těšit s vámi se všemi na další díl Týdne manažera stavby. Naschledanou.